A je to tak, živě začínají blízká setkání, sedím v Radiokafe Vinohradská 12 a pokud mě zrak nešálí, vidím, že je 13. dubna 2023, což znamená, že včera bylo toho slavného 12., o kterým jsme si povídali celý minulý týden. Byl to den, kdy se vyhlásila nebo vyvrcholila rozhlasová anketa Neviditelný herec, herečka století. A má to souvislost s mým dnešním hostem. Sedí tu se mnou, vy co tu jste taky i vidíte, herečka Táňa Medvecká. A ty mi teď, Táňo, než se do toho pustíme, jenom řekni, jako víš, nevíš, budu první, kdo ti řekne výsledky, nebo už to všecko víš? Já nikdy nevím nic. Je to herečka Národního divadla, je to dobře. Tak jsem ráda, že ti to mohu říct, že jsi na krásném třetím místě. Aha, my tě tu ví, ano, ano. Můžeš to překvapené ano říct do mikrofonu. Fakt? Děkuju. Potlesk pro Táňu a samozřejmě si nejenom o tom budem povídat dnes na dvojce. Dvě divadelní ceny Itálie, jeden český lev a teď, krom jiného, krásná bronzová v anketě Neviditelný herec, herečka století. To je stručné představení mého dnešního hosta, herečky Táni Medvecké. Můžete ještě jednou přivítat v Radiokafe Vinohradská 12. Táňo, ty jsi mě, opravdu jsi mě překvapila, protože ty jsi včera byla na tom vyhlášení. A já jsem si tedy myslela, že to je jen taková ode mě bonmot, jenom hříčka, víš či nevíš. A ty jsi fakt nevěděla, že jsi třetí. No nevěděla. Tak jak to tam bylo, tak koho tam vyhlásili, že no, ty to nevíš? Vyhlášili Haničku Maciuchovou a Víťu Prajse. No a pak jako byl nějaký raut, ale já už jsem šla domů, protože mám dneska velký pracovní den, ještě odsud půjdu zase něco natáčet a zítra mám těžký zase den. No tak jsem nikde nic nerautovala a šla jsem domů a bylo. A tak jsem velmi ráda, že právě blízká setkání, která se věnovala tomuto tématu celý minulý týden s těmi všemi nominovanými nebo zastoupení těmi nominovanými, takže ti můžeme takhle pogratulovat k té bronzové. Já tak děkuji. Těší tě to, protože jsi tady po Hance Maciuchové a jsi po Daně Medřické. Ta byla druhá a ty jsi třetí, pojďme tedy říct si první žijící. No, já se teda přiznám vlastně, když jsem jako se dozvěděla o těch nominacích nebo co, tak jsem tomu vůbec jako nerozuměla, jak si tomu principu nebo jako jak mohu já soutěžit jako s legendou, že jo. Pro mě prostě paní Medřická, pan Hrušínský, pan Heger, to jsou nedostižné idoly, no a najednou tam jako je moje jméno, tak já jsem z toho byla velmi, velmi na rozpacích, se přiznám. A nenapadlo ti, že prostě už taky můžeš být pro mnoho lidí oprávněně legenda? No tak to mě teda opravdu nenapadlo. Ne, takhle se nevnímám teda, když se tak na sebe podívám ráno. Nazdar legendo, no to by mě nenapadlo opravdu. To ne, opravdu ne. My jsme tu teď spolu seděli a ty ses tu zdravila s panem, co dělá ruchy a říkala si, to bylo včera krásné. Ano, můžeš se podělit, co jste tam vtipný, viděli? Já nevím, jestli jste to neslyšeli. Představte si, přišli ruchaři z Českého rozhlasu a jak si naživo nám předváděli, jak se dělají ruchy. A to je úžasný, že jo? Nejenom, že tam mají takový ten dřevěný stroj, který dělá tu bousku a pak se blíží pán s tím plechem a dělá ten hrom, jo. A ta, když to vidíte na život, to je krásný. No ale co mě úplně nejvíc zaujalo, bylo křupání ve sněhu. Jo, ano, chůze v křupajícím sněhu. A tam se někdo zeptal, prosím vás, a co to je? A on ten pan rucha říká, no to je takový malý balónek naplněný škrobem. A opravdu to je tenhle zvuk. No to je přece úžasný, ne? Ale mně přijde úplně fascinující. Ty to vyprávíš, jako když jsi v životě nebyla v rozhlase. A včera no, ale víš co, ale Teresko, ono vlastně, my když natáčíme, že jo, tak, nebo jsme natáčívali, tak vlastně máme na starosti tu slovesnou složku, že jo, to, co říkáme, a to se k tomu pak dodávalo později. Fakt je, a to jsem taky tam včera říkala, že když jsem točila takovou krásnou hru o dceři Boženy Němcové, Dora Němcová, tak ona to byla vlastně, napsala to paní Štráfeldová, bylo to takový monolog, vlastně takové, no jak to říci, no vlastně nešťastné bytosti. A pan režisér Bureš si vymyslel, že všechny ty zvuky budu obstarávat já. Takže já jsem tam opravdu jako měla takový itinerář, chodila jsem po tom studiu a tady jsem musela vytrhnout šuplík a tamhle jsem trhala ty dopisy a pak jsem zase, jo víš, takže najednou jsem já byla ten ruchař, zvukař, čili o to víc pak jsem ocenila včera, když to tak mohli vidět i všichni tam diváci, jak se to vlastně vyrábí v tom rádiu. No. A já děkuju, že jsi nám to tak krásně prezentovala v našem prvním vstupu blízkého setkání dnes z Radio Kafe Vinohradská 12 s bronzovou herečkou Táňou Medveckou.
Povídáme si samozřejmě na nejčerstvější téma, tedy anketa Neviditelný herec, herečka století, ale dostaneme se i ke všem ostatním tématům. Táni, už jsme slyšeli, že pak běží točit a určitě nás zajímá, co. Ale pojďme ještě k tomu rozhlasu, nemusíme už ani konkrétně k anketě, ani konkrétně ke včerejšku, ale každého jsem se tu zeptala, koho jsem tu jako hosta měla. Jakkoliv rozhlas, poprvé v životě, nemůžu tě ušetřit té otázky, protože odpovědi byly vždycky jedny z nejzajímavějších. Poprvé rozhlas v životě toho dotyčného, každý to měl úplně jinak. Výjev, vzpomínku, první moment, to je jedno. Tak ano, ano, vybavuju si z dětství starý rozhlasový přijímač Talisman, se jmenoval, jestli si vzpomínáte, jak vypadal, takový měl zaoblené rohy a měl tam prostě takový ten čtvereček uprostřed a tu bílou ručičku a takový ty tři bílý knoflíky. No a to se přiznávám, že vlastně dětství mám spojeno s hudbou, protože já jsem hrozně ráda tancovala a vlastně vždycky, když tam byl nějaký polední koncert, tak prostě já jsem se dala do tance. Takže ano, polední nedělní koncerty byly ve znamení mého vystupování a já jsem tancovala a milovala jsem samozřejmě, čím divočejší tance to byly, teda nebo muzika, tak tím jsem byla blaženější. Takže si pamatuju na Fibichovu bouři, to jsem si teda užívala, nebo třeba Chačaturian, šavlový tanec. No to jsem byla v extázi. Takže takhle to je moje dětství. No a pak vlastně jako první, jaksi, to ne, nechci říct si profesní setkání, protože to jsem ještě o profesi nic netušila, ale poprvé jsem byla jaksi vyzvána, nebo jsem účinkovala tady v této budově, když jsem ještě byla na základní škole a myslím, že to přišla nějaká jako dotaz nebo prosba na paní profesorku Stránskou, kam jsem chodila do Lidové školy umění, jako jestli nějakou holčičku. No a ano, tak ta holčička přišla sem do tohohle rozhlasu, měli jsme tady sraz přesně tam, kde jsem na tebe čekala, tady v té hale a natáčela se hra Smrt matky Jugovičů, režie Jiří Roll. A tam vystupoval činoherní soubor rozhlasu a ten vedla paní Ludmila Stambolieva, si pamatuju. A já jsem měla být taková nějaká světluška a my jsme tam měli text, jo, a který si do dneška taky pamatuju. Volala nás, vyzývala, a kde je teď, kde je? Tak to bylo moje první vystoupení v rozhlase. No a potom zaplať pambu, vlastně už vlastně od doby školy nebo tak, tak jsem mohla docházet a vždy jsem za to byla vděčná a fakt některá setkání třeba s panem režisérem Horčičkou první, to jsem byla obsazena. Myslím, že to byla nějaká alžbětinská poezie. No a pan režisér byl úžasný, to bylo takový dynamo, to byla taková energie, on mluvil tak nahlas a tak vám to vlastně tu svoji představu jako v tu chvíli udělal, že tak člověk jenom tak zalapal po dechu a zkusil to, jo. A nebo úplný opak byl pan režisér Melč, to byl zas takový mák, ten mluvil takovým tichým, vemlouvavým hlasem a když jsme to jeli už asi po 17. jo, protože on byl strašně náročný, tak vždycky ještě jednu, naposledy, Taňčko, naposledy. A tak jako pomalu odkráčel, no, anebo všecky, no, nebo paní režisérka Bezdíčková, ta mě obsadila, myslím, že se to jmenovalo Modrý vrabec. A to byla hlavní role nějaká, myslím, že to byla sovětská hra. No a já, že jo, mladá, hloupá, no tak byly tam takový dlouhý monology, no tak jsem si to přečetla a jsem říkala, no tak jo, takhle, jo, takhle jsem si to přečetla, myslela jsem si, že tak jo, no tak tam půjdu a tak to nějak řeknu, no tak to jsem pochopila, že ty věci se mají jinak. No a tak potom říkám spousta dalších krásných příležitostí. Já nevím, práce s Hankou Kofránkou, Markétkou Jahodovou, Dmitriem Dudíkem, Vladem Ruskem, no všechny bych musela tady jmenovat, s kterým jsem moc vděčná za ty příležitosti a potom taky samozřejmě vám děkuju, vám divákům a posluchačům, že jste takový jako ke mně milí, laskaví a děkuju za vaši přízeň. That's all. Na to se dá pouze zatleskat. Povídáme si a povídat budeme s herečkou Táňou Medveckou na dvojici. Bylo jasné, že se dostaneme k té rozhlasové práci s herečkou Táňou Medveckou, která je bronzová v naší rozhlasové anketě Neviditelný herec, herečka století. Od včerejška, ode dneška to ví. A Táně, to mě tam zaujalo, jak jsi říkala, ten monolog jsem si přečetla,
a měla jsem pocit, že mám jasno. Jak bys dneska pracovala s tím monologem? Popiš, jak by vypadalo dneska, kdyby ho Táňa před sebou, jo, když ho dostane. Ten rozdíl. No tak ten rozdíl je opravdu veliký, no protože vlastně tak když je člověk mladý, no tak má pocit, že ty věci se tak nějak jako dějou, že jo, moc to neprožívá. No a teď vlastně čím jste starší, tak tím na vás víc jak si dopadá ta zodpovědnost a když se třeba vezmu takový mistr, jako byl Josef Sommer, tak kdybys viděla jeho partituru, no tak to bylo fakt jako noty. On to měl prostě dokonale vlastně připravený, ale potom taky to, co člověk slyšel, no tak to bylo prostě dokonalý. No. A ty to představíme, znamená to tedy, že si třeba uděláš, já nevím, nějakou čárku, že tam je třeba pauza. No, no samozřejmě. Nebo že třeba klesneš hlasem. Nebo, no, no tak to ne, tak až ne. Do té míry ne, protože jako no, jistou míru svobody si nechávám, ale samozřejmě jako třeba, když jsou dlouhá souvětí, no tak to je, jako ten posluchač to slyší jedinkrát, že jo, když to čtete tak a nerozumíte tomu, tak se k tomu můžete vrátit, když to, tohle musí být opravdu jaksi vystavěno tak, aby ten posluchač zachytil to jádro toho sdělení a takže to samozřejmě tam mám všelijaký odrážky, jakože tady je pauza a tady je hlavní důraz a bacha, tady bych to měla zpomalit, protože je to třeba, já nevím, neúplně srozumitelný nebo tak. No je to krásná třeba, já objevuju teď tuhle tu disciplínu, jak se teď, jak si hodně rozmohlo čtení těch audioknih a tak, takže to je taková krásná výzva a musím říct, že jako se i hodně učím, vlastně jsem natočila v covidu takovou zajímavou knížku, která se jmenovala Norské děti a měla jsem tam režiséra pana Roberta Sedláčka a to vám bylo hrozně zajímavý. On mě tak jako, já jsem měla takovou velkou jako oporu v něm, protože jsem věděla, že to velmi bedlivě poslouchá a najednou v jistý chvíli třeba řekl, ne, prosím vás, ne, paní Medvecká, to není divadlo, víte, to je četba. Jo? Víte, člověk v dobré vůli jako se snaží jako vlastně tomu posluchači to přiblížit, no ale víte, a tohle to uhlídat, tu míru, no jenom teda, jestli můžu, jak se říká, jako že v nouzi poznáš přítele, jo? Tak já jsem si vlastně uvědomila, že pro mě ten rozhlas je fakt přítel v nouzi, protože normálně v tom běžném životě, jak člověk furt lítá, něco se učí a někam běží, nemám čas ho poslouchat, ale když jsem třeba byla na rizikovém těhotenství, 6 neděl jsem ležela s nohama nahoře, tak jsem najednou prostě poslouchala rozhlas. No a covid, ten druhý covid jsem fakt prožila a přežila díky tomu, že jsem vlastně objevila úžasný pořad na Vltavě Osudy, což teda vy určitě všichni znáte. No to je něco tak nádherného. Teď momentálně poslouchám pana profesora Hilského a dokonce si ho dělím v Vejpůl, jo, ty jeho výpovědi, abych si to víc užila, jo, abych to měla na delší dobu. No a potom taky, jenom abych se vrátila k té četbě, třeba Jirka Ornest, jakým způsobem on dokázal číst, no, Myši Natálie Mozábrový, já jsem byla úplně přičarovaná k tomu. Já jsem říkala, jak to ten Jirka dělá? To vám bylo tak dokonalý, jak to říct, to bylo tak úsporný a přitom tak jako sdělný a no nádherný, no. Takže mám pocit, že mám vystaráno, co se týče jako práce na sobě samé, protože fakt to je těžká disciplína a když to někdo fakt dobře umí, tak to je paráda. Tak mám já se nebojím, že se možná dočkáme ceny u Táni Medvecké i v téhle kategorii. Má je zatím ve všech, i v dabingu, to jsem ani se o tom nezmiňovala. Já myslím, že i v tomhle je krásný mít pořád kam jít. I my půjdeme do další půlky Blízkého setkání za chviličku na Dvojce. Pomaloučku se v našem povídání s Táňou Medveckou, herečkou, mým dnešním hostem, Helenko, se jako oddálíme, odlepíme od rozhlasu, i když s námi pořád je a bude. Ale napadlo mě, a teď se omlouvám, protože taky ne všechny informace člověk může takzvaně vygooglit a zjistit, takže ne všechno na mě vyskočilo a úplně cíleně jsem to nehledala, mě to napadlo teď, z našeho povídání, jak o tom krásně mluvíš, o tom, co jsi neuměla, co ses naučila, jak bys to dělala. Ty neučíš na škole, nebo učila ne, jsi někdy herectví? Ne,
neměla odvahu. Jako ne, ty jsi neměla odvahu učit? Ne, já to v sobě nemám a já bych byla zoufalá a myslím si, že ty děti si zaslouží jakousi jistotu a ze mě by šla jenom nejistota a to není dobrý. Je to možný, tak oceňovaná herečka, tak skvělá ve všech disciplínách. Neměla jsi tu touhu? No, to ne, musíš mít asi nějaký vnitřní v sobě jako víc jasno a to já nemám. No. To vlastně na jednu stranu je to jaksi i výhoda, i když na druhou stranu je to třeba k zamyšlení, jo, že v tomhle věku ještě furt nevím. No, nevím, prostě. Ale na druhou stranu je to svým způsobem výhoda, že vlastně když potom dělám třeba s mladými režiséry nebo tak, takže vlastně nemám tu tendenci jim říkat, jak to má být, protože jim chci jaksi posloužit sama sebou jako nějakým materiálem, který oni chtějí nějakým způsobem jaksi určit nebo pojmenovat. Jo? Takže to je výhoda, protože vím, že někteří kolegové mého věku s tím mají velký problém, jo? Když prostě najednou nějaký mladý mu něco říká, on si myslí, že to je úplná blbost. Jo? Víš? Takže, ale jako abych někdy... Jsi tomu víc otevřená i těm různým pohledům. Ano, určitě, ale a právě proto říkám to. Já jsem tam byla pár měsíců, pak jsem šťastně, jako na Damu, jsem učila umělecký přednes, pak jsem šťastně otěhotněla, pak už jsem se tam nikdy nevrátila, protože mě to fakt stresovalo. Pro mě jako představa pedagoga byl třeba pan profesor Lukavský, no a když máte takovýhle měřítko, no tak, jako, tak jsem si říká, no tak prostě, co tady děláš, to je nesmysl, jo, takže ne. A teď sleduj ten oslý most, takže může, po tom, co jsi řekla, docházet i k nějakým drobným selháním, třeba takovým běžným v té profesi. Počkej, ty narážíš na ten film. Ano, já se nenápadně dostávám film. Tereska prostě tady udělala plavný skok. No ano, to bylo takový moc hezký oslovení. Jmenuje se ten film Běžná selhání, natočila ho rumunská režisérka Kristinka Grošan a mě to hrozně těšilo, protože to vám byl takovej, jako víte, já jsem celý život vlastně jsem se zabývala, mám ráda angličtinu, jo, ale teda když poslouchám pana profesora Hilského, tak si říkám, já vůbec nesmím říkat, že mám ráda angličtinu, protože já jsem takový jako celoživotní amatér, že jo, jsem schopná se domluvit, píšu si se svojí pen friend už asi 180 let, no ale prostě je to pořád na takový tý obvyklý úrovni, že jo, bohužel prostě neznám všecko do hloubky, no a počkej, teď jsem se zapověděla, jo, a vždycky, když jsem byla teda jako na tý Damu nebo co, tak oni mi furt vždycky říkají, ty moji spolužáci, jsi úplně blbá, proč se furt učíš tu angličtinu, jako když stejně nikam nepojedeš. Jo. No bohužel, já jsem studovala v roce 71 až 75, no to tak bylo, že jo, co si budeme říkat. To říkám kvůli mladé generaci, která to ale stejně neposlouchá, to je jedno. No a takže já jsem vlastně, jako mě hrozně těší, když vidím kolem sebe mladí lidi, který mají tu angličtinu už tak samozřejmou a tak běžnou, že já si říkám, ježiš, to je paráda. No tak oni to takhle už umějí. Jako my jsme tu cestu k tomu jazyku měli daleko těžší, že jo. No a takže, když jsem začala točit tenhle film a dostávám se k tomu strašně per longum et latum, strašně než se k tomu programu, tak najednou to vám byl tým prostě samý mladý, všichni krásně mluvili anglicky, některý s takovým přízvukem, protože byli ve státech, že jo, a já nevím co všechno, a tak jako, já jsem mě úplně rostly křídla, já jsem si to strašně užívala. A celé to natáčení bylo taková jako velmi hezká, soustředěná týmová práce. A hrozně jsem ocenila, že když jsme potom třeba měli tu slavnostní premiéru v Lucerně, tak ta paní režisérka opravdu vyzvala na jeviště, aby se šli uklonit takzvaně na medvědy, aby přišli všichni, kdo na tom filmu pracovali. Víte, a to já myslím, že to je hrozně důležitý, protože jsem zažila třeba jiný přístup, a teď teda si to dovolím říci, když jsem pracovala s panem režisérem Vávrou, jako legendou, že jo, kinematografie a tak dál, tak přece jenom jsem cítila, že jako k nám hercům se choval jaksi krásně, že bychom byli na jeho úrovni, ale k technickému personálu se choval s jistým, jaksi, nechci říct přezíráním, ale prostě byli to jenom technikáři. Jo? A já si myslím, že pro ten vznik toho společného díla je strašně důležitá ta zaangažovanost všech. Jo? I toho, který dělá klapku, i toho, kterým je osvětlovač. Víte, a ta Kristinka prostě tohle z toho hned v prvních slovech, když jsme se setkali v Troji,
bylo venku asi 36 stupňů a já jsem tam měla běhat, protože tam hraju takovou jako ženu svého věku, která si to moc nepřipouští a chce být furt v kondici. No tak já jsem tam zkrátka běhala v těch 36 stupních, jo. Pak to vystřihli, tu scénu, ta tam v tom filmu vůbec není, ale to je jedno. Tak prostě na začátku toho ta paní režisérka měla takový hezký jakoby projev, jako říká, tak ahoj, já vás tady všechny vítám, já jsem Kristýna, budeme spolupracovat. Víte, a vzniklo tam prostě něco takového pěknýho, no tak to si cením, že jsem u toho mohla bejt. No. Děkujem, to je krásné, krásný výjev z natáčení Běžná selhání. Potlesk určitě na místě, jen bych ti chtěla říct, že jednak máme hodně mladých posluchačů na dvojce. Ne, to já teď schválně říkám kvůli nim, že určitě poslouchají, my jsme pochopili, jak jsi to myslela. A tady běží Instagram proti tobě, to je ta nová věc. To nás vidějí pořád, i co si tady říkáme, jak pijeme. Jako mladý, jo. A to jsou určitě mladíši. Já poprosím, mladíši, pojďte nám napsat, ať Táňa ví, že nás posloucháte. Táňa Medvecká na dvojce. Mě jenom zajímalo, jestli tady a podle všeho, co jsi říkala, asi ano, to bylo přesně to, kdy jsi pracovala s těmi mladými lidmi i ve smyslu, že byly třeba tedy možná jiné nároky, že ta tvoje otevřenost pro hereckou práci se vyplatila. Chtěli po tobě třeba něco jiného než pan Vávra, když to řeknu. Jestli tě to nějak jinudy vedlo, jestli to bylo něčím i takhle herecky zajímavý, protože já to viděla, jsem si to včera pustila. A opravdu myslím, že to je famózní role pro tebe, jako krásné. Opravdu je to krásný, Táňo. A je to možnost něco zahrát a je tam ten prostor ti daný. Tak jenom jestli ta práce třeba té mladé generace byla jiná, nebo ve výsledku třeba ne. Některé věci se nemění. Tak to je těžká otázka, to vlastně nevím, to bych o tom musela nějak víc přemýšlet. Vlastně jsem byla vděčná za to téma. To jsou vlastně tři ženy různého věku, které řeší různé problémy a musím říct si vůbec, jak si, že jak tak člověk stárne, tak jsem vděčná za to, když třeba seniori jsou, a to teda jako už jsem, ať se a dělám nebo nedělám, nebo si barvím vlasy nebo nebarvím, prostě jsem v tom věku, tak jako jsem vděčná za to, že když jsou ty role jaksi barevnější, když to není jenom ta babička, která něco šmrdlá u plotny, že jo, nebo která prostě gonejší zlobivé vnouče, jo, že vlastně jak ten život je dneska rychlej a tak dál, tak ale jako zase mnozí se snaží jaksi si to nepřipouštět a pokud mají to štěstí a mají sílu a tak dál, tak jako když jim jako blíží tak 69, jo, teď jak mi je, teda když jim 69, tak to neznamená, jako že mají pocit, že je konec. Já se nechci rouhat, že jo, člověk neví, můžu jít tady po Vinohradský, spadne mi Římsa na hlavu a budu to mít vyřešený, že jo, jako jo, ale jako co se týče mého jaksi životního pocitu, tak ano, samozřejmě vidím, svět se proměňuje, všecko se zrychluje, ale to neznamená, že mě to nezajímá, to neznamená, že se nesnažím to pochopit, to neznamená, že to nesleduji a vlastně jsem vděčná za to, když tyhle role těch seniorů tohle z toho i obrážejí. No a tady právě, jak jsem měla v těch Běžných selháních, to vlastně byla postava Hany, ženy, která prostě ovdoví, pracuje, no a najednou prostě dostane jako padáka, že teda jako je vlastně, jako udělají reorganizaci nějakou nebo co. No a najednou jako co, že jo, jako co, jak si s tím poradit, jak si s tím počít, jako co si s ním počít, no. Takže to byla vlastně jako zajímavá práce a musím říct, že ta paní režisérka na to, jak je mladá, prostě jí 35, tak myslím, že jako tohle velmi dobře cítí. A vlastně myslím si, že každá z nás tam měla velmi zajímavou linii. Musím říct, že mě velmi okouzlila ta naše nejmladší kolegyně, ta se jmenuje Nora Klimešová, já jsem říkala, to si pamatujte, to je talent úžasný. Holčina, která tam fakt měla málo dialogu, která tam jenom tak jako byla. Ale na tom filmu, na tom plátně to je tak zajímavý, že vlastně i ta tvář, jako co vyzařuje a z té holky prostě šel nějaký úžasný klid a nějaká síla. Jo. A já jsem to viděla poprvé na festivalu v Benátkách, kam jsme se s tímhle filmem dostali. A já musím říct, že teda sám u sebe nebudu komentovat, že jo, to jsem protrpěla, jo, to říkám upřímně. Ale to, jakým způsobem prostě mě zaujala ta Nora, tak jsem říkala, tak to je úžasný, prostě mladá holka, já nevím, ona je snad teď na střední škole, nestuduje herectví, chce být výtvarnicí, no ale prostě
tak zajímavý projev, jo. Takže tak, no, tak, takovej ženský film je to. Hezký, a mě se tam moc líbila, Táňo. Povídáme si s herečkou Táňou Medveckou. Já myslím, že z té energie, kterou nám tady předává, věřím, že nejenom v Radio Café Vinohradská 12, že se to přenáší i přes vlny rozhlasu, tak je, myslím, jasné, že je obsazovanou, hodně obsazovanou herečkou. Ty za ten minulý rok, co jsem se dívala, udělala nejenom Běžná selhání, ale i zajímavý, velmi zajímavý film Slovo. A já vím, že už nemáme čas na všechny věci, které si udělala, a chtěla bych i nahlédnout lehce do té budoucnosti, pokud to stihneme. Ale ty ses mi to velmi jako nadchla a zasvítili ti oči, když jsem řekla, že jsem viděla teda i Slovo, že ti to také velmi těšilo, přitom to bylo třeba prostorem poněkud menší role než třeba těch Běžných selháních, a přesto vidím, že se raduješ. No ano, tak já jsem taková, já už mám takový založení. Mně stačí, že vidím Cvrka tamhle někde kosa a jsem šťastná. A to no, jsme si všimli, Táňo. Ale to je prostě, za to děkuju Pánu Bohu a mým rodičům, že mám prostě tuhle genetickou výbavu. Prostě moje maminka to vždycky říká, jo, ty byl 95 roku a šli jsme spolu na procházku, ona neměla brýle, si představ, že jo, a teď najednou zahlídla mravenečka a teď říká, podívej se ten mraveneček, jak on tady hezky cupitá. No, v 95 se takhle radovala z mravenečka. No já si myslím, že to je štěstí, že jo, protože co si budeme říkat, tak jako, když by si to člověk jaksi nechal na sebe dopadnout, tu konečnost a vlastně, a teď se nechci zase rouhat, ale jako celý život se jako pídíme po smyslu našeho bytí, že jo? Takže když tohle na sebe nechá člověk dopadnout, no tak zase tak jako moc důvodu k radosti zase nemá, že jo? Tak si říkám, to je lepší se radovat z toho mravenečka, nebo z těch ruchů v rozhlase. Nebo z těch ruchů v rozhlase, přesně. Ale co slovo, se to ptala? Slovo, jo, prosím. Slovo. No tak to bylo, a vidíte, zase práce, zase vlastně s režisérkou Beatou Parkanovou, a já jsem možná nějaká latentní feministka, nebo co, ale já hrozně těm ženským přeju, jo. Už teda z principu, že jo, že jsem teda ta ženská. Protože si myslím, že to fakt nemají úplně lehké, že žena musí zvládat jako těch úkolů mnoho, že se to bere jako absolutní samozřejmost. Já když si vezmu moje milované kolegy v divadle, kteří mají generální zkoušku a jsou vyřízení z ty generálky a teď, že jo, přijdou domů a tam mají ten dokonalý servis, že jo. A já s ním hraju v té stejné hře, jsem stejně unavená, že jo. No a když jsem byla mladá, měla ty děti, no tak jako se ten servis čekal ode mě, že jo. A jako samozřejmě, že jo. Tak to jsem zase odbočila, takže teď se vracím k tomu, že paní režisérka Parkanová napsala krásný scénář, který se jmenuje Slovo. Scénář filmu Slovo, a my jsme byli dokonce jako v Karlových Varech a Beata za to dostala cenu za režii, a když jsme to, jako byla ta premiéra tam letos, teda jo, letos nebo loni, no teď už je nový rok. Loni, ano, v těch Karlových Varech. No tak opravdu, to jsme vůbec nečekali. Celý ten velký sál prostě povstal, to byl tak upřímný aplaus, jo, to byl fakt, my jsme úplně byli v šoku, jako, protože to je vlastně komorní film na závažné téma, jaksi na téma toho, že, jak to říct, no, že lze říci ne, jo, že být za určitých obětí, ale že si lze zachovat třeba svoji tvář, jo. A já jsem tam sice měla menší roli, ale moc krásnou a moc hezky napsanou. A ta Beata, jak se píše, víte, ta levá strana toho scénáře, kde ten autor tak někdy jak si naznačí, jak si to představuje, tak tam bylo napsáno, vplouvá matka, carevna a generál zároveň, jo, něco takového. A ten dialog, který jsem tam měla, jo, ona tak jako povídá a najednou podívá se na ten dort a řekne, tady ti to sjelo. A jo, byste tak, jak ty maminky, jak to tak mají, že jo, že, a nebo ta dcera pak říká, prosím tě, je to jedno, máma to stejně skritizuje. Tak známe to všechny, že jo, prostě je to naše dobrá vůle vlastně upozornit na drobný nedostatek, což třeba ten druhej nemusí kvitovat, jo. No, takže to byla taky taková moc hezká soustředěná práce. A hlavně já jsem měla strašnou radost z Gábinky Mikulkové, která tam hrála hlavní roli. Teda hlavní roli hrál Martin Finger, ano, ten taky za to dostal cenu. Ale hlavní roli pro mě tam hrála teda postava Věry, což byla Gábina Mikulková, a ta vám udělala tak nádhernou postavu ženskou, jo. Víte, ty pečující manželky, ale
tý, která je někdy trošku nesnesitelná, no sorry, no tak, ale ona to myslí dobře, ale hlavně je oporou tomu svýmu muži. A představte si, že nějaká ženská recenzentka jako napsala něco, jako že by před ní utekla. Já jsem si říkala, no to snad není ženská. Jak to, to je přece milující bytost. Ale je pravda, že mnozí muži s tím měli problém, jo? No jo, no já jsem si říkala, jo, ty to možná znáš z domova, že jo? Tak jako, no ano, prostě je to ta žena, která prostě, počkej, co to máš na sobě? Jseš v teple oblečený? No. Ale jo, víte, jo, ta míra tý péče, ale ta Gábina to hrála tak skvostně a neuhnula o milimetr. Jo, to já mám hrozně ráda, když prostě ta herečka hraje tak, že si za tou postavou stojí, nebo, já, pardon, ještě přeskočím, jestli můžu, Klára Melíšková, když hrála teď v tom podezření tu takovou tu nepříjemnou sestru. 3 díly, hele, ona neuhnula o milimetr, já jsem říkala, klobouk dolů, jo. To já mám strašně ráda. Víte, že ta herečka jako nepošilhává, jako já jsem jí tak hodná a vypadám hezky. Ne, ona prostě to vedla takhle pevně. Tak tím končím tvá, Váňa. Naše Táňa Medvecká, Táňa, už mám jenom poslední slovo. Miluju tě. OK. Český rozhlas 2. Rádio, které vás baví.